Kurák! Minus dva! Jo. Jo, sorry. Ready?
Mám tu jednoho. Mám tu dva. Napravo dva. Nalevo minus. Minus. Utíká napravo, doleva. Kterým? Ale kterým? Jo. Tady je uprostřed. Minus! Dobře. Hezky! Ondra se vyvstekal! Hoši, v první řadě děkuju, že jste přijeli, děkuju za účast, výborný, za mě super. Příští rok to uděláme s časem, aby to nebyla taková rychlovka, co z nás nikdo nečekal, ale za mě teda úžasný. Prdel, výborný souboje, prostě dobrý. Takže, máme výsledky. Jsem trošku zaražen, od někoho jsem čekal víc, od někoho míň. Třeba od nás jsem čekal fakt míň. Takže každopádně děkuju. A teda k těm výsledkům. 6. 7. místo současně s bodama Varamři s Paralexem. Super. Tak nemůžeme rozstřelit, není problém. Tak, 4. a 5. místo totožné, 501. s Perunem. Oba dva po 10 bodech, krásný. 3. místo jednoznačně čistý Bulldoci. Druhé místo, pro mě nečekaně teda, musím říct, naše juniorka, Lucy Gurios. No a je mi to trapný, jako, ale vždycky první místo. Děkuji. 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 Děkuji.